Ahoj lidi, já jsem Honza a vítám vás u videa jak balit halku. Možná si říkáte, že já zrovna se svým hledem bych asi nikdy žádnou holku nezbalil. Ale můj hled může mýlit, protože já jsem profesionální balič holek. Mám to i tady na cedulce. A pokud mi nevěříte, že jsem profesionální balič holek, tak tady vám ukážu nějaký moje fotky se svýma holkama, který jsem balil. Tady je jedna, tady je druhá. A tady je třetí. Kdybych jich ukázal úplně všechny, co mám, tak by to prostě video nikdy neskončilo, protože já jich měl strašně moc. Cestatí, takže první věc, která prostě je důležitá pro spání nějaký hezký holky, je hled. Samozřejmě, teď kdyby se na mě podívala nějaká holka, tak by prostě řekla foj, ani prostě nějakou slepou, hluchou, ani blbou holku bych nezbalil. První věc jsou vlasy. Samozřejmě moje brdel asi není zrovna dobrý účet. Takže vezmu kel a pokud máte šikovní ručičky, jako třeba já, tak z toho dokážete vykouřit úplně brutálně dobrý účes, že jo? Takhle vypadá. A hned to vypadá líp, že jo? Když už máme vlasy, tak pak na řadu přicházejí brýle. Většina holek brýle ráda nemá, protože to prostě už je z pravěku a značí to, že prostě jsme slepí a nedokážeme ulovit ani housenku. Takže i přesto, že budeme slepí, si je prostě sundáme, protože s tím jsme víc atraktivnější. Další věc je pleť. A beďáry, já ho vystípnu, jo? Tady zrovna k tomu potřebuju ty kapesníčky. V tom prvním kroku, kde je prostě vhled, tak budeme muset mít i oblecení. Tady je ukázka toho, jak se oblíkat nemáme. A tady je zase ukázka toho, jak se oblíkat máme. Když budete takhle oblečený, tak prostě všechny holky zbalíš. Že jo? A tím se dostáváme k bodu číslo 2. Nebojte lidi, balení holek není žádná věda. Takže tohle to potřebovat nebudeme. Krok číslo 2. Musíte ji nějak oslovit. Musí prostě ta holka vědět, že existujete. Protože určitě my i vy, hexci, jste měli prostě nějakou holku, která vám líbila a nedokázali jste ji prostě oslovit. Vypadali jste takhle. To je tak krásná. Ale po dnešním videu budete umět oslovit holku. Takže důležitý je umět mluvit. Nesmíte holce přijít a vypadat nějak takhle. Čau, já jsem moc... Musíte prostě k holce přijít a musíte to umět. Musíte si to prostě, není si to někde před zrcadlem, já už to prostě říkat nemusím, já už to prostě umím, ale vy byste si to měli si někde před zrcadlem a udělat to podle tohohle v tomhle videu, udělejte to takhle. Na zdar kočička. Já jsem Honza, jak se jmenuješ ty? Já jsem Petra. Holka už o vás ví, tak můžeme přistoupit na krok číslo 3, který musíme někam pozvat. Takže zase, tady vám ukážu, jak se to dělat nemá, a pak vám ukážu, jak se to dělat má. Jak se to dělat nemá. Hele kotě, nechci jít ke mně domů na suk? Ona se mě dotkla. Ale má se to dělat takhle. Čau kotě, hele, dneska večer vedu ty já. To se radši najím s bezdomovcema pod mostem, než jít s tebou. Tohle, co se podaří 50% z vás. 50% uspěje, 50% neuspěje. Ale samozřejmě nepanikaste, použijte svoje zbraně. Tohle to už by mělo být 40% ostatních kluků. Těch zbylých 10%, který furt prostě nemají nikoho, nezbalili tu holku, tak asi nedávali pozor, takže musí začít znova. Když už máte holku jistou, že si někam jdete, tak ji pozvěte někam prostě, někam, kde je to romantický, že jo. Takže když budete někde spolu v nějaký restauraci, tak musíte mluvit osobitě, svědomitě a musíte prostě být ten king, ten alfa samec, aby ta prostě holka vycítila, že vy jste prostě king. Vy tam přijdete na tu večeři pod nějakýma skrytýma Vietnamama se budete vytahovat. No a čím se vlastně živíš? No víš, já jsem tak trochu krotitel hadů. Krotitel hadů.
A není to nebezpečný. No to víš, tohle práce je fakt strašně nebezpečná. No a kterýho hada máš nejradši? Nejradši mám svoji 30-centimetrovou anakondu. To je docela málo na anakondu, ne? Pokud to tálka nepochopí, prostě jděte rovnou k věci. Mám velký pér. Pokud jste byl na rande dobrej, svědomitej, věřil jste si a líbíte se jí, tak si odvezte domů. Takže prostě si ji nějak odvezte domů, ne autobusem. Musí třeba taxíka, ale nejezděte autobusem, protože pak budete vypadat jako úplný socky. A prostě odvezte si ji domů. A pak se nedopustěte chyby, jako třeba já jednou. Máš fakt moc hezký auta, moc hezký velký dům. Jo, díky moc. Hele, nechceš vylízat? Vylízat? Vždyť... Vždyť si známe jenom pár hodin. Asi si mě špatně pochopila, protože už stojíme v garáži asi 10 minut, tak jestli by si nechtěla vylízt auta. To mělo být jako vtipný. Počkej, bylo tak. No a když jste prostě všechno dělali správně, ona k vám přijela domů, jste v poru, tak si jdete třeba víno, protože prostě alkohol přináší sex. A pak možná bude i ten sex. Takže pokud mi chcete poděkovat za to, že jsem vás naučil zbalit holku, tak mě bude stačit jedna, no vlastně dvě jediný věci. Když tohle to video budete sdílet, aby všichni ostatní kluci viděli, jak zbalit holku, nebo mi dejte odběr kanálu, aby se mohl udělat další návody pro ošklivější z nás. Takže já doufám, že jste se něco naučili a já se s váma pro dnešek loučím. Čus!